Nazdar, psychopati. A máme tady vesmírného ITho muže, doktora Sovu a Blackieho. A pokud chcete vidět jejich cestu do budoucna 2020, tak si puste předešlý díl. Nicméně já pojedu ještě. Hotel, já tomu teda říkám furt pacička, Dallas, ať už není mezi náma, Meissneros a pak stane městíčko. Takže Dallas. Tak chlapáci spokojeně odcházejí i s malým Blackiem. Jak jsem se ještě s ním bavil ohledně toho místa, že bych jim mohl pomoct s ničím zhotovit. Prostě tady ležej, je už docela zima, ať jsou prostě líní, vole. Hodně líní. Jako já říkám, tak super kruček udělej, vole. To se pustím se ještě videosák, že tady pozbírej ten bordel. To je takový asi ne první krůček, trošičku jako nebyl v tom bordelu, jo. A jejich vize, opravdu ten díl to neviděl, jak si puste, jo. Nicméně, tuto otázku položím všem, dneska všem. Nejblíže teď aktuálně je hotel Meissneros, to znamená, že Meissneros dostane Ciga, Vajnost a Montera nejsladký. Zeptám se, pokud bude chtít, dostane také závěr. Dále hotel. To zůstává, že jo, pacička Dallas, to samé, úplně to samé. No a závěros bude, tam se trošičku zdržím. Ty vole, 11.5, já musím jít z bílky. Ale máme zde. To znamená, že si dám ještě bílky, než půjdu pod most. Tam se trošku zdržím, jo. Tam mám i něco víc, nějaký dárky osobnější od ženy pro Monču. Mám tam i něco, takový přípiteček, co jsem slíbil, máme ten matroš, ty tam ještě, uvidím, jestli to třeba nějak ubedním podle času, aby mě fakt, že jako žena neroztrhla. A aspoň třeba tu cedulu uděláme, pokud to dneska nesmím ten matroš, tak tam jakoby dám, a to jsou jako desky, že jo. Takže začíná se foukat, když tam vidím zmrzlý, ale prostě nějaká kurva snaha, vole, z jejich strany, jaká je kurva snaha, vole. Žádná, že? Nic. No lidé, já teď zastavím hotel Meissneros. Dám si pílky, protože mám svoji cestu, kterou si jdu. Jinak chtěl jsem si dát, poslouchejte dobře, už jsem to říkal v těch videosákách v Indii, udělat si káves. To jsem třeba mohl udělat i s nima, ty vole. Ale dneska mám to takový naklap, jo? Protože musíš rozdělat oheň. V té konvičce, jak mám z Indie. Čaj z Indie. Tak jsem si to říkal v Indii, že si udělám venku ohniště, vezmu si tu kávu indickou a normálně na ohništi, jak jsem si to tam dělal, takže si to 24. udělám. Bohužel, říkám, dneska to nedám, udělám si doma, pustím si u toho videosák z Indie, vidíte, všechno mám, a budu si takzvaně vzpomínat, jo. Nicméně dám si bílky a Meissneros. Já moc mazdě, protože to nedají vypnout. Tak, s Meissnerosem to trošičku urychlíme. Také mu teda nabídnu, jako všem hercům, závin, ale on sladký, že jo. Musel by se ho posolit. A zeptám se ho i na jeho budoucnost, vizi, ač asi všichni, kdo sledují dosáky, tak víte, co odpoví, jo. Doufám, že tam bude. Pokud tam nebude, tak Vietnamec, to je jasné. Ale v tuto hodinu teoreticky i prakticky tady bude. No fakt jako je to, tyjo, je trošku takovej. Proto to chci ještě jakoby dozateplit ze přední části, tam by mohlo foukati a tak mi to baví, že jo, to je jasný. Mám 100% čiletost oficiálně. Aha, vidíte to? Meissneros je někde, doufám, že bude, u Číňanosa. Jak tady má co? Pivo. Teoreticky. Prakticky to můžou být chcankose. Jak ulehcel do pětky u mě doma u kostele, jo? Nic, jdu teda Číňanos, doufám, že Meissnerosa najdu. Tak, již zatáčím, jinak nevím, jestli to je úplně normální. Zaprvé u Vánocích
si dávat biokose, trénovat a přemýšlet s prasečí radostí, že bych si dal ještě jeden trenos. Začínám pochybovat o své zdravé stolici. Ale fakt vítr. Já si pak musím vzít tento svetr. Jinak tady jsou ty trička všechno od maminky, ale to zřejmě teď nepotřebují, že jo, trička, protože tam nejsou žádný zimní bundose nic, jo. Každopádně majster Rosa si vytáhnu, pokud tam bude, k vozidlu. Do vozidla se nevejde. Něco bude chtít, tak si musí udělat krůček a mezi tím se zeptám třeba na jeho vizi. Budoucnost 2020, ale už strom kosní době hodil. Tyjo, to brzo na to, že je dneska štědrý den. Co tady ale Meissneros? Takže dneska asi neuslyšíme Meissnerosa, jelikož nikde není. Jediná možnost, pak už samozřejmě impossible, je hotel Pacička, jo. Je možné, že se tam přemístil. Pokud jsem přišel tady zavří, no nikdo nikde, on tam sám. No, uvidíme. Pokud najdeme, bohužel, najdeme ho jindy a vyjádření vám řekne jindy dodatečně. Oficiální vole ledové vítr, jo, takže vlastně i tím tam toho Blackieho má pod peřinou, ale jako ale je to zase jako se jeho smysl života, pod peřinou je dobře, víš jak, ale teď má nějaký smysl zase jako, nevím, zaberu si svetr oficiální, počkej, já si ho pak vezmu, protože Meissneros má rád hokej, že mu dážu Pardubice a pak normálně se strojím, protože jak říkala maminka, základ je zdravý. Dallas. A již se blížím hotelu Pacička Dallas a jako vždy se mě vybavuje Rumunsko. Co se ale dá dělat? Je to jejich volba. Jako tito herci, ty tady dožijou, ale Likvouš, Bruslák, E.T. a Pedro, to jsou mladí lidi. Mladí lidi, bohužel, až by měli ode mě podporu, kdo nesleduje videosáky, tak E.T. zkusil léčebnu a vydržel tam asi 6 týdnů, usoudil, že je vyléčený. Chodil do práce, kde chlastal. Párkrát ho chytli, naměřili mu jednou snad, já nevím kolik, hodně. No a opět se vrátil. Zase pak říkal story z telefonu, že mu schořel a je tady vlastně. Ale co je tady? Tady ta boudička, to je vynikající. Jo? Na to nemám, abych to postavil. Na to nemám, to se přiznám. To, co jsem postavil, je to nejlíp, co jsem mohl postavit. Tak, tady nikdo není, je tady kolo. Je tady někdo? Jo, já. Sám? Jo. A není tady ta? Jo. Co tady je rozházenýho? Jo. Co tady je rozházenýho? Švára tady byl, tak někdo není. Tyjo, co to všechno máš? Počkej, já tě zavřu. A kde je ten? Nebyl tady Meissner? Nebyl tady, protože mu nikde není. A ta Evička tady je? Meissnera vůbec nechci. Já vím, jestli jsi ho neviděl. A Evička? Na somr. Kdo? Na somr. Šla na somr? Cigáro nemáš. Mám, kámo. Je. Mám, protože dneska je, víš co je dneska? Já nevím. Dneska jsou Vánoce. Je. 24. A ty nevíš? Ale myslel jsem si to. No, takže jsem ti samozřejmě vzal. Já nevím, asi ti proto možná spíš dojdu, víš? Já ti proto dojdu. Já mám pro tebe víno. No, povídej. Já musím uklidit.
Jo, a ty tady máš obrovského jídla. No, ale obrovského, takže já jsem ti chtěl vzít ještě dát závin, ale to ti dávat nebudu závin, to je zbytečný, to máš tady fakt hodně. Ale hodně, kámo. Ale hodně, hodně. No, teď je to přivez. Já tady mám i pro Evičku. Ani se mnou nebaví. Jo? Tam mě kurva ukradla peníze. Kdo? No ona. Evička? Já jí dal 1000 korun. Kdy? No předevčírem. A už se nevrátila, jo? No vrátila, ale ne. Řekla, že mi to tady dal na stůl, ale kdyby to tady bylo na stole, tak by to tady bylo na stole. Ne? Hm. To je hyena. Hele, já tady mám tady i pro ní, jo. Pokud přijde, potkám ji, tak jí dám taky víno, cigarety, dávám to všem, ale až ji potkám, takže pokud ji dneska nepotkám, tak já se třeba stavím, bude to mít u mě schovaný, jo, pro tebe mám taky, jo, to ti přinesu, ale prosím tě, jo, mám tady granulky pro kočičky, jestli bych tě mohl poprosit, já vím, že jako, ty líže, jo, já vím, že jako moc nemusíš, ale by se krmil. To bych byl rád, vděčný. Jak se to dál ten pítl, tak ona mi to vzala a odnesla to do země. Jo, tak já mám, tak já si třeba odsypu ti, nebo mám tady, já to přinesu, jo, ještě. Ale, prosím tě, Ládičku, mám na tebe, my jsme se nikdy tak extra spolu nepopovídali, řekl bych. Mám na tebe pár takových dotazů. První dotaz. To je taková sranda, no. Hádanka. Letos jsem byl v Austrálii, byl jsem v Indii, byl jsem v Itálii a samozřejmě jsem tady v Československu. Já ti řeknu, kde jsem byl já. Už jíš. Vím, no. Ale to jsem tě nechtěl jako by nějak s tím nasírat. Ale mám na sobě věci, oblečení, všechno možné od čepice. Vždycky jsem v nějaký zemi něco vyfáral. Já jsem oficiální herec, takže fáram, jsem také jakoby bezdomovec a žiju tam třeba na pláži a tak dále. Všechno, co vidíš, mám od někud, jo? A já ti dám nějaký dotaz, nebo nějaký věc a ty mě typneš, jestli to je Austrálie, Indie, Itálie, anebo Československo. Z tady těch čtyřech, jo? Takže počkej, tak já se tě zeptám, odkud mám tuto čepici? Z jaký? Indie, Austrálie, Československo, nebo Itálie? Co si myslíš? Austrálie. Itálie. Ale to bylo takové, víš, to se dá poznat podle ničeho. Já to nepoznám. Já vím, to je takový. V Itálii jsem ji našel na silnici přes zastávku, kde jsem byl na závodech. Já vždycky prostě jedu a přivezu si suvenýr, takže jsem taky oficiální herec. Ale, a teď se ti chci něco zeptat. Ptal jsem se toho každýho. Teď bude rok 2020. Jestli máš nějakou vizi do budoucnosti, jak třeba vidíš svoji budoucnost? Třeba příští rok, jestli máš nějakou cestu před sebou, kterou vidíš, jo? Já třeba chci jet zase na závody třeba do Ameriky, to je moje cesta, jo, ale jestli máš nějakou... Ty máš svůj život. Jasně, proto se ptám na tvůj, já jsem se ptal všech. Jestli mají, víš, třeba mladí kluci, Lukáš, jak mu říkám Bruce Lee, Pedro, to jsou mladí kluci. Tak jsem se jich ptal, jakou mají vizi do života, ten život mají před sebou otevřený. Víceméně řekli, že nemají, já jsem mi řekl, jediná možnost je léčebna, absolvovat léčebnu. Myslím si, jakoby voni. To nečekám, že to řekneš ty, ale máš jako, když nemáš, tak řekni, že nemáš. Jestli máš nějaký budoucnost. To, jak vidíš budoucnost? Tady nějak zkusit žít. Uklidit tady a tady nějak žít. V čistotě a víš? Tak ten domek to tady je výborný. Ač teda dneska se divím, že máš zimu, že netopíš. Já jsem si myslel, že tady u tebe ořeju. Chci zatopit. Jo, takže. A nemůžu stát. Snažit se být jakoby víc v čistotě a tady, když to řeknu, tak jakoby dožít v tomhle domku, jo? Tak. A co tě bolí noha, nebo? Mě to brní, já nevím, co to má. Hlavně je potřeba mít zdraví. Bez zdraví to je v hajzlu, to znamená, že musíš jíst. Hlavně jíst. A to já jídlo mám. Víš, jak ten pacička, ale zřejmě měl asi něco s tím žaludkem, protože on pak už nejedl, byl slabý, takže to bylo asi i rozsypaný zevnitř a ten žaludek. A ona taky, to je mrcha. Jo. Co? Evička, jo. Jo. Ty říkám, já jí dal 1000 korun a nedostal mě zpátky. Ani korunu. Ne, a tak akorát tadyhle to pito, nebo pepo, no. A baterky. A 1000 korun. No, tak to je hodnota tady toho, vole, 50 koruna.
Já říkám, no. A kde jsou peníze? Tady jsem ti je někde dal, já jsem říkal, já jsem nevstal a nic jsem nebral. Aspoň víš, co to je za hyenu. Ne, je špatná. Jediný pozitivní, jediný, že krmí ty kočky. Aspoň tak doufám. Ale když jí dáš, no. Když jí dáš, jinak by je nekrmila. Tak to je logicky, jestli radši koupím víno. Ladičku, já ti přinesu víno ještě. Aldo, prosím tě, cigaretky. Cigaretky tam mám pro tebe a vezmu ti ty granulky. Jo, no, jo, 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 jo. Dneska máme šťastné a veselé. Jo. Co bys třeba popřál lidem do nového roku? Všechno nejlepší, hodně zdraví. Já bych to řekl obrácně. Hlavně zdraví a pak bych řekl, že to nejlepší. A hodně štěstí, no. Bez zdraví seš v hajzlu. Bez zdraví. No, můžeš mít miliony, můžeš mít zámky. Jak nemáš zdraví, tak seš prostě v prdeli. Tak to je jasný. To je v prdeli. Pokud budeš chudej, budeš zdravý, tak můžeš něco vymýšlet, můžeš jít cestou do budoucna dopředu. Pokud nemáš zdraví, já teda ti řeknu vlastně kámoše, 40 roků. Zdraví a prachy. Ne, prachy ne, zdraví, ale kámo. Ale taky ti pomůžou. Ale všechno zdravím se dá vybudovat. Já vím. Bez zdraví neuděláš nic. A byl mu kolem 40 roků, měl vybudovanou firmu, všechno. Říkal, ještě tak 5-10 let a půjdu do důchodu, byl prostě zabezpečený. Dostal rakovinu. Jo, takže... To je nejlepší, že dobrý lidi takhle odcházejí. Jo, že pokud není to zdraví, tak s tím nic neudělá. Nikdo s tím nic neudělá, zdraví si nekoupíš. Tak Aldo, prosím tě... Neboj se, jdu hnedka, jo? A vem si mu granulky. Jo, jo, neboj. Já vím, já ti to hnedka přinesu. Já se ještě podívám po okolí, jestli tady není Pamelka, jinak lidé... Uf, já se musíme ustrojit, on tam měl jako ladárnu. To znamená, že půjdu se ještě tady dívat po okolí, možná, jestli nepotkám jde Pamelku na cestě a úplně závěr se podívám jednou pod most, protože zřejmě mají starost také někam somorovat, zřejmě. Fakt jako asi nemá. Lidé o Vánocích, normální lidé jsou doma a jenom oficiální dementi, jako jsem já, vole. Je, čau, tebe scháním. Pamelko, za prvé, sleduj, co mám na sobě za dres? Pardubice! A něco pro tebe mám. Víš, kolik tyho dneska je? Dneska je 24, mám svátek, no. Cože? Svátek máš? Mám. A jo! Já jsem debil! Posle, mám něco pro tebe. Jinak prosím tě, Ládíček nějak postrádá nějakou tisícovečku. Nějakou tisícovku, že postrádá. A co to postrádá po zemi? Po zemi? Nevím, to jenom mě říkal, to je jakoby mezi váma, hele, tak, prosím tě, a mám na tebe pár dotazů, dostaneš dárek, můžeš sem, můžu dárek, já jsem s teba, pojď sem kočko ke mně, prosím tě, jestli můžeš, ať tam nechodím, je mě kurva zima, já si musím vzít svetr, tak, než se ustrojím, tak mám na tebe takovou krátkou, rychlou otázku, letos jsem byl, v Austrálii, v Indii, v Itálii a samozřejmě jsem v Československu, ano. Všechno, co mám na sobě, ty části jsem někde vyfáral, protože já také fáram. Já se tě zeptám... A ty vyfáráš? Já fáram. Všechno mám na sobě vyfáraný. Já jsem tě viděla, já jsem se dělal do toče. Já fáram. A teď poslouchej. Já se tě zeptám na nějakou věc, oblečení, a ty zkusíš tipnout, jestli to je Československo, Itálie, Indie nebo Austrálie, jo? Tak, pro tebe dám pro tebe něco lehkýho, jo? Takže třeba tohleto tričko, kde jsem sehnal. Itálie. Tak, dám ti druhý tip. Počkej, hele. První. Co teď jedu? Co dělám? Indie, toto je z Indie. Jo. Tak, a máš asi poslední možnost? Co ještě? Tak už nevíte. Ještě jsem byl v Austrálii a jsem četl Slovensku. Já jsem debil. Tak Austrálie, určitě Slovensko. Já jsem Slovensko. Tak, to je to Austrálie a to je takový surfarský triko, proto jsem ukázal, že jako surf. Jo. Víš co? Jo. A jinak je zima, jinak všechno mám vyfáraný. Toto je já teda... jsem mu včera vrátila prachy. No. A on je zase někde postrátil. Jo. Tak a prosím tě, ještě se tě úplně zeptám, než ti dám tady, mám tady cigaretky pro tebe, mám pro tebe víno. Ježišmarja. Víno mám pro tebe. A hlavně krásný šedý večer. Dík. Já budu sama. Já půjdu do práce. Já budu s kluky, půjdu do práce. Tak, ale poslouchej dobře. Jo. Ptal jsem se na to všech. Máme rok 2019, bude přelom 2020. 2020. 20. Ano.
Jakou máš svoji vizi do budoucna? Jakou vidíš svoji cestu 2020? A chci už do Hradce. Co? Do Hradce. Do co? Do Hradce Králová. Do Hradce, do Hradce. Co v Hradci? Nevím. A co tady? Mariana už nemáte. Já vím, to jsi říkala. A teď já to jakoby vezmu fyzicky. Přijdeš do Hradce, vystoupíš v Hradci na nějaký zastávce. Co dál? A ještě jsem to tak nepromyslel. Nemáš to promyšlení, ale víš, že bys chtěla nějakým způsobem do Hradce. A máš důvod, proč do Hradce? Protože nechci, tady vidím Mariana furt. Z tohle důvodu? Ale tam budeš úplně, jako úplně, úplně sama, bez zázemí. Nemáš třeba nějakou vizi, jak jsem ti nabízel tu pomoc, zkusit se dostat z té ulice, jak jsem ti říkal, nebej takhle špinavá, jak jsi brutálně snažit se já dostat. Já ještě u mě přinesl jeho brácha, tyho šoudy přinesl. Jo, já se tě ptám dobrým, jako jestli ne, tak samozřejmě ne, ale ano, je mě to, ano, víš, já jsem to vzal každýho, každý má, já mám taky nějakou cestu. Já chci příští rok na podzim, mám mistrovství světa v USA. A udělám všechno pro to, aby se tam dostal. Já jsi ty, jo. No, tak, takže nic, to nevadí. Ne, dobrý, dobrý. Ne, to nevadí. Tak, hele, takže prosím tě. Já tady mám i provádíčka, pro každého mám cigaretky. Mám tady granulky pro kočičky. Co? Jo, jo, granulky bych musel mít. Já vezmu granulky a jestli já nevím... Ale granulky budu k sobě, jo? Jo, ale aby, jak to... To je pro tebe. Jak to krmit? Prosím tě, ještě se tě zeptám. Pokud řekneš, že ne, tak ne. Mám tady závin. Jablečný, tvarohový nebo makový. Jíš závin? On tam tady má hodně jídla, Ládí. Má tam toho moc. Já vím, tak tvarohový. Dala bys si, jo? Dobře, tak jo. Děkuju. Když jsou dneska, co je dneska? Vánoce! Vánoce bílé. Vánoce bílé nejsou. Ježiš, děkuju. Nejsou, co? No. Tak, ale všichni... A už se nedává. Všichni chtějí tvarohový a tvarohový závin má, víš, má rád? Můj malý Mája. Já mám takový prasátko malinký, to víš? Jo, jo. Tak jo. To máš ještě závineček. Ježiš, vezmu granulky, já to samý beru, děkuju. Jídlo teda nepotřebuji. Nemáš záč. Co bys popřála? Popřej něco lidem do nového roku. Co bys jim popřála? Hlavně zdraví. Zdravíčko. Hlavně. A to jsi řekla nejlíp. Pamelko, to jsi řekla nejlíp. Nejlíp, ano. Ano, správně jsi to řekla. Hlavně zdravíčka a... Ano. To jsi to řekla správně, Pamelko. Já se musím dostat teď nejdřív pro to víno ještě. Protože... Já víš, jak, hele, jak tam mám tady plný. Já teď vyrábím. Jo. Vyrábím tam, jestli znáš tu Moniku, neznáš. Ale, ty byli. Co? Švanda byli teďka u mostu. Kde? Počkej, byli u Vítavců. Kde? U Vítavců. Bydlí? Ne, že Švanda tam byl u Vítavců. Teď tam je? Ne, šli spolu s Peťou. Pod most? Jo, pojďme. Jo, tak to je dobře, že jsi mi to řekla, protože já jsem taky potřebuji mluvit. Jo, jo. Já mám pro ně to samý jako pro všechny, víš? A už jsem si říkal, že ho nenajdu. Jo. Aha, tak to je vynikající information. Krásný, jo, takže... Jo, jo, chci pokud. Chci Peťou. Jo, já vím. Jo, tak to je pije tu vodku. Já vím, který, no. Jo, tady normálně se dostat do auta. Bacha. Co? Tady to je užívka. Jo, ale já tady mám víno, až tady víš, schovaný. Jo. Tady mám plno materiálu. Jo. Takže já už to vytáhnu i pro Meissnera rovnou. Jo. Já už to vytáhnu i rovnou pro Meissnera, víš? Jasné. Víš, co je půl stejská po Marianovi. Ježiši. Ještě mám ochranné sklíčko. Jo. Budu, ale... Zhruba do 6:45, pak musím do práce. Jo. Víš? Už jsem se nemlil, co? No. Jo, díky. Co? Ale já mám cigarety, jo. Máš, ne? Mám. No, teď jo. Ale já mám už jedny. Ještě máš jedny? Jo. To jsi skoupila? Jo. No to nevadí, to je ode mě. To aspoň ti vydrží na 2 dny třeba. Hele, hlavně. No. Dobré Vánoce. Ano. Šťastný nový rok. Nejlepší, jak řekla, to zdraví. Bez zdraví je všechno v prdeli. Počkej, já jsem zase ještě nevzal vajnost. Já jsem oficiální debil. Já jsem oficiální... To je zdroje, ne, Láďa? Co? To je zdroje, jo.
Nezve, proč? On zve furt. Zve? Jo. A co ty kočičky, krmí to aspoň? Ano. A jo, Láďa, Láďa to krmí? Já jim házím, všechno to můžu. Tak jdeme, pojď. Já jsem mu to ještě slíbil. Já se bojím. Hele, já tady mám to, poměrně to mám docela dost, té granulí. Je to půl pytle. Jo. Takhle, já... To má vodu a to... Pojďme se domluvit jako lidé, že to budete krmit společně a nemusíme to nějak rozdělovat. Ne. Co? Nemusíš se ti odsypat, si chceš? Ne, já to chci všechno vzadu. Bude vody krmit. Jo? Tak dobře, tak OK, tak jdem, pojď. Já jsem bušila. No vidím, že jsi trošku veselá. Co jsi vychlastala dneska všechno? Asi půl litru vína. A co jsi takhle už... Jsem bušila, protože... Mně se skvíla, já chlastám. No. Protože musím žít teďka po bariéru. A tak to jsi chlastala i předtím. Ano, ale... To není nic novýho. Víc jako chlastáš? Teď chlastám ještě víc. Všesto víc to rozjela? To ale pomalu není dobrý, ta budoucnost s tímhle tím stylem, když se ještě víc rozdováděla z chvastu, než byla. To není úplně, si myslím... Tak počkej, zeptáme se ještě. Kočičky? Ládičku? Už přišla Evička. Máš tady, už ti přišla Evička. Prej ty peníze od nich neví. To vím, že oni... Neví, když mě sebrali. Tady máš cigaretky. Ježišmarja. Šťastné, veselé. Láďo, Evo, se prosím tě. A kde by byli? Tady se ti rastou, tak se podívej, že modrý. Já jsem nevstal, já jsem nevstal. Tady si dělal Pepo a baterky. Do záhady. To jsou nesla dozadu. Jo. A ještě jsem něco koupila. A nic nemám. Tak Evo, se podívej. Kam? Postul! Ale... Na stůl si ti dala! Mě to tady asi prohledala, ne? To by tady byla věc, když jsem dala. Kam mi to spadlo, tady nefouká vítr. Ale nic, to pak já musím se řešit mezi sebou. Já ty granule dám asi dopředu, ona to bude krmit vepředu, ne? Nebo chceš to taky sem granule dát? Granulky mám. No, pro kočky. No, mám to dát dopředu Evě nebo tobě? Já nevím, jak chceš. A kdo to bude krmit? No já to krmím, já nevím. Tak já paníko, jestli bych odsypal, no, protože. Já teď nevím, víš co, že mám jeden pytel, aby, já myslím, že se nějak domluvíte, abych to nemusel se s tím zabývat, to jako odsypávat, víš? Teď tady mám půl pytle tady mám, tak jako, dej mi něco, já to odsypu malinko, tam je to třeba to bílý, mi dej, já trošku odsypu, nebo nevím co. Co? Salám. Co jste sám a oni to neví. Tak mi dej, já to trošku odsypu granulek. Oni to neví. Evičko, odsypneš to trošku? Evo! Malinko odsypni a nech si, je tam toho hodně. Ale taky nevíš, že jsi užila tady. Evičko, zvládneš to odsypat? Nebo počkej, já to udělám. Zvládneš to? Jo. Víš, no, dobrý. Tam to odsypnutí. Tak, Ládičku, tady jsou granulky, prosím tě. Jo, děkuji ti, já tě zase ocením, to ti donesu a krmě, jo? Já jdu ještě vyprovědět a budu muset jít, jo? Protože přijede žena z práce, ona by mě zabila. Tak šťastně, veselý. Nemáš zač. Jo, a tak jenom, abych věděl, že nebo schovej si ten pytlík prostě někde a takhle jim dávej. Tak a já vlastně ti dám posledního Meissnera, ještě dostaneme městečko, ono už je aktuálně, už kolik už je? Agora. Tyjo, půl dvanáctý. Agora. Jo, a jo, a jo, to je krásná, to je krásná. Vidím ji. Tak Pamelko, aspoň ti teda prosím to krmě. Jo. Já vím, já zase se stavím prostě, ale sám to nestíhám krmit, jo. Já vím, že tady máš bordel, no. Máš to tady jako vždycky. Ale když se podívám, vždycky tady vidím toho packu, vždycky tady vidím. Já vím, co? Vidím ho tady. Hele, já musím jít, abych to všechno stihnul, zase se stavím a šťastné veselé, jo? Jo. Pa, čau. Měj se, čau. Čau.
Takže jste viděli, mají směrost teda je pod mostem, to znamená, že dáme si závěrost. Majstr dostane také vajnost cigarety, řekne nám teda vizi. No a pak již stane městečko. Tak čau ládíku, čau. Čus, není záč, není záč. Děkuji, dobrý. Takže vás. A jsem hotel s majstrem, hele, tohle si sundám, protože on ocení dres, sleduje hokej a dokonce si i kupuje sport, takže to chvilku vydržím, ať je tam fakt chladno. Vezmu mu Classician, už to mám připravený, pochutinost. Zeptám se ho, ať vím, jak mě odpoví, jestli chce závin, ale zase můžu říct, že normálně u nás, a taky myslím, tvarohovej jsem měl, jak já se, nevím, jestli se mám přiznat. Včera jsem normálně s rokáčem si dal tvarový závin. Nechápu, co to jako do mě skočilo za chuť, ale že si u mě taky dal, ty vole, tvarohač. Takže bude klasická dotazákost. Asi se natáčí, protože jak to spadlo z toho, z té střechy, tak se to stoplo. Takže lidé bohužel šli chlastati někam jinam. Úplně poslední last. A už ten poběžím. Maj poběžím. Jestli nejsou... Ona je i zima, že jo? U Vietnamčíka v tom případě padá otázka závinu, protože Meissner by asi nešel si pro závin, že jo? Nicméně, jsem ještě myslím, že tady něco otevřeno, ale asi tady teď jsem viděl hospodos. Pánka říká, že šli ale chlastat pod most, jo. Takže nevím. Ale už jsem hýr, takže... Že mají se rozřejmě. Nikde není. A klasičen dotazák. A Darkos. Kdy to dostane? Před prací? Nebo zítra? Nebo nevím, protože... Musím jít doma s ženou za taky chvíli. Ale slyším nějaký hlasos. Není tady, vidíte, můžu jich i sem sedat. Dávám stovek, ještě se půjdem po okolí. Takže lidé, bohužel, nikde nejsou. To znamená, že běžím ještě poslední, jestli jsem rád po most. Majstra jsem nenašel, ale našel jsem pana doktora. Takže udělám klasický dotazák na doktora. Takže přátelé, hezký Vánoce, hezký nový rok, kdybychom se neviděli, tak si nahmatáme na učním, jasný? Tak, a teď dám prostě klasický dotazák. Všechno, co mám na sobě, věci, tak mám vyfárané, protože jsem oficiální herec. Ano. Letos jsem byl Indie, Itálie, viděl Austrálie. Viděl jsem, tak, no. Tak, já ti dám nějaký dotazák, nějaký svršek, a ty mi odpovíš, odkud to je. Tak. Čepice. Polabiny. Československo, Itálie, jasný, Indie nebo užil. Austrálie. Nemusíte. Takže Austrálie. Itálie. Toto je Československo, tady mám. Austrálie, Československo, a ty Československo, kolena jsou Československo, počkej, co tady mám, toto je Indie, jediný mám Indie, to je taková finta. To máš na krku. To jsem našel. No, a na to je dobrý. Na uštici to nenosím, to bylo tohleto, to mám furt na krku. Takže vynikající, co bychom přál do nového roku a jakou máš svoji vizi příští rok 2020.
Příští rok si ukradnu, abych mohl odjet penízky nějaký na chalupu a strávím tam důchod, protože už mi přiznali důchod. Jo, kde, no. Kde budeš loupit? Ještě nevím, no, asi u Bejru. Jo. Tam je peníz dost. Toho znáš? To je uměl, ale. No teď právě proto. To vystříhám. Já si tam vemu Rockyho. Mají starostní vedení každopádně. Hele, se daří. Jinak... Pojď ještě si, hele, kurva, zdraví. Tobě zdraví. Taky, tobě taky, kurva. Zdraví. Jo, čau. Je bingos, čus. A když je najdeš, tak pozdravuj. Je bingos, OK. Je bingos, je bingos. Čus, čus, čus. Ložiši. Tak, a už jsem úplně přejetej, vidíš to? A zase mám štěstí, zase nejsem přejetej. Takže lidé, viděli jste doktora, slyšeli jste, půjde loupit, kam to říkal. Nicméně poslední, úplně poslední, si dám záviros, jestli se nevrátil, kdo mi to volá? Maruška, stoping? Tak, nebyla to Maruška, nebyla to ani žena, naštěstí. A úplně poslední last, jinak ho najdu třeba zítra, pochutinu nechám a vše se, ale už asi nebyl jako stojíček hadrosů. Takže lidé, bohužel, toto je vše a jedu stanové městečko, kde bude prostě special video sosák. Uno, duo, tre. Klasicky. Název přibojte. Pokud jste viděl přeřeš díl, tak víte, že... Mají jsem zvědění. Jinak jsem našel krysáky, našel jsem Pamelku, Ládíka. Jo, jinak Pamelka měla cigarety, měla nákup, takže ty peníze, to je jasný, že mu to sebrala. Úplně klasičen. Její vize, půjdu do Hradce, aktuálně chlastám ještě víc než normálně, minimálně zvláštní. Nicméně, mají se to říkám, nikde není, chlastá s Petrem, Peťosem, takže vysmátý, to tomu uschovám, hír, ne, užovce, vajnos bude mít stranou a cigaretosy, jo. Tam radši sem, ať se na to nezapomene, nebo ať se to nemíchá s dalšími. Tak, jinak mám tady full. Plné vozidlo, to kdo sleduje videosáky předešle, tak ví. Jedu aktuálně stanové městečko. 12, tyvo, 12. Fůj, já jsem to chtěl ještě... Mám tam nějaký special trošičku dárkose. Samozřejmě klasickou pochutinu, klasický cigose, mám tam tady něco na přípitek. Nemůžu jako bramborový se asi od nich jako... Nebude, ne, že bych se ho nedal. Můžu se dát na ochutnání, ale můžu se naládovat. Zaprvé ještě i doma, zřejmě žena bude chtít, abych ochutnal salát, což ale ona ví, jakože, když řeknu, že jako si nedám, že to není jako ve zlým, ona mě zná, nějaký páté, takže úplně to bere na pohodu, jo, ale, no jo, jako nenutí, jenom třeba řekne, nechci si dát trošičku salátu na ochutnání, jo, a když řeknu, že ne, tak to nebere ve zlým, že jo, prostě ví, že když to nežereš celý rok a pokud by se nažral salátu, tak asi by ti bylo trošičku vole na hovno, že jo, to je jasný. Chci si ještě pak dát trnalos. Počkej, ty vole, zase. Píšak. Si jdu a zaspůjám trnalos, ty vole, tak to je taky na hovno. Nic jinak, dneska má k nám přijet ještě Vika. Jelikož tady je aktuálně single sama, to znamená, že jsme domluvili, že posléze, já nevím, jestli se pro ně někdo otočí. A když já budu v práci, tak aspoň si spolu kočady pokecají a nebudou... nebudou... Nebude prostě žena sama, že jo? Takže asi tak se to tak nějak jakoby znouze. Samozřejmě někdo musí pracovat. Tak, jedeme z toho městečko. Nejdřív půjdu teda svátečně. Vezmu si teda svetr, asi jako fakt hnusná zima už. Dám jim dárky. Potom... Svému svetros, herecký, vynosím to všechno a uvidím, co udělám. Určitě chci udělat ceduly, určitě, a když tak tento matroš nebo to tam nějak uschovám. Nevím, jestli třeba na zítros. Lidé, zítra máš na volno, že? To zase, kam jedeš? Ale já bych mohl rychle, jako hnedka potranou ráno, protože mě bude spínkat. To znamená, že třeba ráno bych to šel dodělat, stavil bych se u Meissnera, mohl bych se ustavit hýr stejně, zítra bych udělal Meissnerosa, pokud ho najdu, dopoledně, doufejme, a pak bych vlastně dodělal ve staném městečku. Docela šikovně jsem to takzvaně vymyslel. Dallas. A je tady zvláštní Dallas, to znamená, jak jsem řekl na zdar psychopati,
je opět Dallas. Z důvodu, že mi volal Georgios, vidí aktuálně Meissner rozde pod most. To znamená, že to vezmeme takzvaně jedním brzem a stanové městečko bude následovat. Ať to máme takzvaně ucelené. Jo? Jsem tam takzvaně v cuku letu. Za chvíli Meissnerovs. Až se blížím, hotel Meissner, doufám, že tam bude. A zas nevzal nějaké kramlose. Ať to máme takzvaně full. Double. Děkujeme Georgiosovi, že mi zavolal, sedí tam a viděl ho právě jít 2 minutky pod most. Jo, jinak teda nebudu se strojit. Mají se nás ocení. Dres. Ale zimu to už vezmu, jasně. Jak jsem řekl, přeptám se velice. Ale fakt normálně tam u nás taky normálně si dával tvaroháč, nechápeš? Víš jak, jako nemám rád sladký, ale jenom koukám, vole, on mít tvarohový závin. Nebo mě to, jako nebyl můj, jo. To byl takový oficiální, jakoby veřejný závinos. Kdo bude chtít, tak se může do něj zavinout, jo, ale... Takže co, bude tady už... No konečně mají snadosti taky dovolen, sehnal jsem. Čus, scháním tě, nikde jsi nebyl. Takže, zaprvé, šťastné veselé. Tebe taky. Šťastné veselé, klasický, jako jsem dal všem, jedny cíga. Jedno vajnos, doufám, že zpěš vajnos. Jo. A mám na tebe teda dotazák. Mám nahoře i závin, ale to a ty sladký moc. Moc, ale já si myslel, že, myslím, že u mě si dál asi tvarohový závin. Mám tam takový ty záviny, tvarohový, makový, jablečnej. To mě jenom napadlo. Ale asi, mám asi, asi moc ne. Peněz, cigarety, kořálku mám, mám všechno. A toto je jako ode mě k Vánocům. Jo. Tak, a teď poslouchej dobře. Za prvé se tě zeptám. Ano. Ty víš, já fárám jako herec, klasicky. Ne, já jsem si ti chtěl dát otázku teď. No. Nevím, jestli to bude stěžit natáčet. Měl jsi včera dobrý triko. Měl jsem vzadu napsáno Svítkov. No, a dneska mám co? Dobrý, ale teď mě řekni, jestli si pamatuješ, když se takhle spolu bavíme. Já jsem za Svítkov hrál fotbal. Ramo. Já jsem takhle základní škola Svítkov. Ale už tam mám špinavý, to mám, a toto mám taky, to jsem vyfáral taky. To je zase Tesla Pardubice. Jo. To ty oceníš, Tesla Pardubice. Dynamo. Ale poslouchej dobře. Hele, jo, abys tomu věřil. Ano, Dynamo, fandíme, Dynamo. Všechny části na sebe mám vyfárání z nějaké země. Austrálie, Indie, Československo, Itálie. Všechno, co mám na sobě z nějaké země. Já se zeptám na nějaký svršek. Tak, zeptám se tě na toto. Triko, odkud mám, si myslíš? Indie. Druhý tip? Austrálie. Ano! Ano, já už zase přemýšlím, ano. Austrália, našel jsem to na pláži Fresh Beach. Toto mám jediný, mám z Indie. A teď poslouchej dobře. Pamatuješ, když já jsem, jak jsme byli spolu na cestách, jak jsem tam našel triko, jak ten borec říkal, to víte, co to je moje triko, no? Jo, Kafferdy. Kafferdy, pak jsem ho vrátil, že to měl z nějakého triatlonu nebo no, něco. No, ze závodu. Ty jo. A ještě mě pojal, moc krát bych vám děkuji, epa. Jo, zdravím vám chlapáka, tyjo, teď bych si vzpomněl možná jméno. Jirka možná. Nicméně, ptal jsem se na to všech, zeptám se i tebe, ač asi tuším odpověď. Máme rok 2019, bude 2020. Jakou máš vizi své budoucnosti, třeba 2020, nebo do budoucna, úplně vize, životní vize? 2030 ještě budu tady. Pod mostem. Takže tvoje vize je... Klasický podnos. Nic jiného jsem ani nečekal za odpověď. Pedro s Likvoušem mají víceméně otevřenou budoucnost a nemají žádnou vizi. Nevím, já jsem byl, včera jsem byl psát, pavoukoj, podal jsem mu ruku, všechno lepší, těm svátkům všechno. Dal jsem mu
napitý kapiček. Bohužel Pedrovi jsem ruku nepodal, ani kapičky jsem nedal. Proč? Protože mám na něj averzi. No, oni jsou nějaký pomlácení, že se vyválili po silnici, mají ty silniční liše. No, když on má rozbitý čelo, ne? Jinak já jsem teda vyrobil teď, ale jak mám dobitý ruce. Vyrábím to už asi já nevím jakou dobu. Liborosovi jsem vyrobil, jak jsem ti to říkal, tak já ti to i ukážu schválně. Já jsem to normálně, takový lempl, dal jsem i na střechu lepenku. Dal, jo. Jo, kámo, že jsem to neviděl. Hele, vidíš to? Počkej, musím se blíž. Tohle jsem já vyrobil. Počkej, ono to je otočený, takhle se podívej. Takhle. Tohle jsem vyrobil. No ale to dával banksteroj. Já myslel na svoji střechu. Co? Ne na svůj, tohle to je, u Livora jsem tohleto vyrobil. Jo, takhle, boudu. Takovou boudu jsem vyrobil, dal jsem tam lepenku, zateplil jsem to a vyrábím to asi pomalu týden. Vlastoručně, mají tam postel a tak dále. No. Hmm. Tak. Libor se rád, ne? Se mu vrátila Monika, ne? No, je ta Monika s ním, takhle, oni mě do nic nepomůže, vyloženě tam kecají, vole, furt se hádají, říkám, dejte mi aspoň pokoj, protože mám sedvaný ruce, chci to dodělat, vole, a oni je spíš jakoby otravují, anebo mi volají, kámo, přivez nám vodu, přivez nám brikety, přivez nám papírky, víš, co mě teď mi volali? Přines nám papírky, ty vole, a limonádu. Já říkám, kurva, dojděte si tam, co mě otravujete. Já vám dám, vole, vajnost, mám cigarety pro všechny. Oni mě otravují takovou kravinou. Takže asi tak. Ale prostě jsem řekl, že to udělám, to udělám. Dobrý, kolik máš peněz? Já budu typovat. 640. Je počkej drobný. Tak, 130. Všechno špatně. 180. Ty vole, takže jsem... Hele, takže mají se roz... Jo, a tak úplně naposled, co bys popřál lidem 2020 do nového roku? Ať se mají dobře, ať chlastají jak uměj, hlavně víc než míň, protože pak to poznají na starý kolena. A jinak ještě bych mohl říct jednu věc, no. Nový rok je od toho, aby se nevnímal. To přání je neuvěřitelně originální a to nikdo vám asi druhý nepopřeje. Já jsem teda přál takovou kravinu, ale to zdraví, ale ty přeješ toto. Ne, nevnímal. Tak, ale samozřejmě ty jsi myslel, jakoby, aby přijímali hodně tekutin, protože tělo je tvořeno, ano, 70% vody, takže aby přijímali tekutiny. A hodně solili asi, ne? Jo, protože sůl, ne, vy se tomu smějete, ale já vám to řeknu, sůl čistí tělo. Vy si to nikdo neuvědomí. No ale počkej, ale kilo denně není to moc? Nebo hrst denně? No ne, tak tady já mám furt sůl. Teď já to vím, že jí tady máš. Ale já jím i normálně na ostro, ale řeknu vám, na tohle přišli i Tuaregové, kteří když sůl neměli, a lidi teď si nevymýšlím, no, tak vám říkám, že sundávali normálně postroje z velbloudů, vyvářeli to nebo to lízali, protože ten velbloud tak se potil, tak potil sůl, že jo? A oni to... Právě. No, sůl určitě je potřebná, to jako je jasně, ne. Ale nadmíře určitě škodí, ne, vysoký tak, tlak. Ne? Ne, tak říká, no, tak nesmí se to přehánět, no, tak já bych řekl, pro normálního člověka denně půl kilovka soli by stačila. Tak, vynikající práce. Ale mají se rozduje, to je trošku zima, to by není zima? Ne. Jsi zateplen. Dobré, zase stavím, šťastné, veselé, užívej, most je tvůj oficiálně, 2030 se zase tady uvidíme. Jo. Nebo ty jo, já nevím, jestli já jdu. Proč, jako, proč bys tady nebyl, ty vole, ty tady... No já nevím, kámo, nejsem nasolený jako ty. Ale tak ještě jednou, šťastné, veselé a je bingos. Kam? Valíš za krysákama? Ne, to dělali, nebo rozsoby, tam ještě něco dodělávat, víš? Aha. Tam by úplně nebylo vhodné, aby si jel. Ne. Takhle, když to řeknu slušně, bylo by to tam úplně na hovno. Protože on ti nemůže přijít na jméno, kámo, nevím proč. Ať... Nemůže ti přijít na jméno. Ať si vykouřím nový vlastně. No, to on minutě zkazil, ať mu vykouříš péro. Takže tam jako by to nebylo vhodný, to by byla brikule. Tak čus je bingos. Čus. Co to mají snad, by se chtěl držit, protože je tady trošku smutno a určitě by, kdyby šel do svého městečka, teď si to neukážu ani představit, vole. Teď tam přijdeme, vole, je tam Liboros, vole, Monča, to by byla prostě brutalita. Brutalita, a já nechci dělat žádný brutality, dneska jsou Vánoce, chci dělat všechno happy. To znamená, jedeme, stane městečko, u nodu Otré, je bingos.